Je, je taky sirý. Je to kyselý, já on už je sladký, viď? Kaja určitě měla poprvé kyselější. Pomeranč. A je to dobrota, že? Dobrota. Ej. Ty mi papáš moju bolku. Kajko. No už má hlad, no tak jako... Tak jsme s mašinou, ne? Viď, Lilo, už ty nám nevidíš, no. Okay, proč nepapáš o...